to u dnešního videa, jestli něco slyšíte, tak se omlouvám. Ale mám novýho LPS, teda já jsem se nekoupila, takže no, jsem ho dostala do paní prostě telefon. No, takže ho mám, tady mám, pokusem. A je to... Pardon, někdy zase prostě slovala, takže... Někdy se smíším za, co je to posar. Takže se to jako prostě nezaostří. Hlavně, že to oko zaostří, že? No, někam to dálky to zaostří, ty. To je to, že tam moc nejde vidět. Vidíte, to se tak pas. Nakonec nastří. No, když zaostřilo se, tak si je skvěl. No a tak. A teda, děrko. A chtěla jsem říct, že, pardon, já natáčím každý den, ale 2 dny. Vyšlo video, takže se omlouvám, že totiž jsem vylezla z vany a to bylo strašně špatně, asi já nevím kolikrát jsem zavracela, asi 5krát za sebou, fakt nevím. Pak mě lezla záchranka a omdývala, no, ale neomdla jsem, takže tak, no. A pak mě lezla záchranka, ta nemocnice na ambulanci, jenom mě tam ošetřil a tak a pak jsem od mamky dostala tuto fečpáka. Ještě i do toho jsem dostala teda od mamky tuto boxera. Když tak jsem mohla zase pozor do Maxa. Takže moc díky mami. Takže jenom tuky. Já jsem dostala teda, ale to nestačí, když jsem přešla z té ambulance nemocnice. Píchlo mě teda do prstů. Asi jsem tou do malíčku. A tady je to kvap, ale tam už teda nic nemám. To už jsem zahojil dávno, takže tak. No a je to asi vše. Když tak můžete dát like a čau. A doufám, že budou hodně vcházet videa. Ahoj.